Jsem akorát dorazil do Norska trajektem. První velký most. Uhuu. První trajektík v Norsku. Většina takovýchto trajektů je v Norsku pro chodce a pro cyklisty zdarma. Dneska je západ slunce v 10:30 a světlo až do 11:30. Je krásný počasí, takže pojedu dlouho asi. Cyklistický ráj. Krásná silnička, žádný provoz. Parádička. Skoro 9:45 večer a slunce stále vysoko na obloze. Tak první noc v Norsku přečkám tady, sice tady hnedko nahoře je taková malá silnice, ale to vůbec nevadí, jsme v Norsku, takže se nemusím schovávat, jsem tady prostě je legální, už tady přespat prostě na veřejné půdě. Tady mám stan už postavený, tady se hezky vykoupu a je to. Druhý den v Norsku, trochu déšť, jsem schovaný pod autobusovou zastávkou. Třetí den v Norsku. Včera mi trošku trvalo najít hezké místo s vodou na přespání, takže tady hned je taková malá cesta. Tady je potůček a tady jsem takhle spál.
jsem si myslel, že jsem měl včera pěkný místo na spaní v takovém lesíku u vody. A dneska jsem se zbudil a měl jsem na sobě tak 30 klíšťat, normálně takových malinkých. Takže teď jsem strávil 2 hodiny tím, že jsem je vytahoval z mýho těla. Dnešní spaní, takhle silnice. Karavan tady má někdo zaparkovaný, to jsem neviděl ještě. Jestli to je nějaký turista nebo místní. A já spím tady takhle prostě. Tady jsme teďka. A jdeme tamhle nahoru. Kristianut. Sluníčko stále svítí. Dneska je sobota, od příštího týdne by se to mělo fakt hodně zhoršit. Ale musí být nějaká slavná cesta, protože na mapě to vypadá fakt super, jak víme. Dnešní obědové místo. Vedle mě teď zastavil karavan. Porci nemají na palubě jednoho nebo 2 psy, ale 4 psy. Já jsem v životě asi nic nepochopil ještě. To je mostek. Woohoo! Další cesta vede 6kilometrovým podmořským tunelem, kam nesmí kola, takže jdu autobusem. Tak se mi dneska večer stala taková vtipná věc. Původně jsem stanoval tamhle na té louce, ale přišel za mnou nor večer a hodně přátelsky mi prostě vysvětlil, že na těchto loukách se nesmí stanovat, protože tam roste ta tráva pro zvířata. Dobrý, tak mi doporučil tady to místo. Já už jsem na to místo teda koukal předtím, ale měl jsem strach, protože ta voda je normálně moře, že jo. Ale viděl jsem prostě, ta tráva je taková, jako že to prostě ten příliv tam jako jde. Já říkám, radši tam nebudu stanovat, ale ten Nor mi říká, no v téhle sezóně to je dobrý, tam, ten měsíc je prostě jinde a voda tam nejde, tam maximálně po okraj. Tak jsem mu věřil, no, místňákovi a furt jsem jakoby teda důvěřuji, ale prověřuji, že jo, takže jsem si našel, kde je příliv, byl asi o půlnoci. No a prostě najednou u Vestanu jsem měl vodu, že jo. U stanu hrozně, takže jsem to prostě přesnul tamhle ještě po půlnoci, tyjo. A naštěstí všechno v pohodě. Tak dneska, když jsem ze silnice viděl tohle parádní místečko, tak jsem se rozhodl o odpočinkový den. Stanuju tamhle, jak je trošku to červený. Ještě to pak natočím zblízka. Ale fakt zatím nejlepší spaní, no. Snad na mě nikdo nepřijde tam. Tak, takhle to je zblízka. Hned tady vedle je sladkovodní řeka. Krásně.
Nacházím se ve městě Trondheim. To byl můj velký cíl. A jelikož jsem byl až moc rychlej, mám hodně sil, hodně času a hlavně to šíleně baví, tak budu pokračovat dál na sever. Ano, v dále je Trondheim. Tam teď jsem přeplul na druhou stranu. Včerejší spací místo. Řeka hned tady vedle mě vlevo. Se nacházíme tady. Jedeme do Mosviku. Takhle tudy Straumen. Pak nahoru Steinkjer. Tady takové krásné sezeníčko. Káva zdarma v supermarketu. Taková klasická autobusová zastávka v Norsku. Zatím nejdelší tunel, 2800 metrů má tenhle tunel. Je to pěkná zima. Dneska jsem přečkal noc jenom takhle v čekárně na trajekt. Na lavičce. Překračujeme polární kruh.
Zatím asi nejlepší stanovací místečko. Krásný den, včera pod mrakem, pršelo odpoledne, zmoknul jsem, dneska parádní sluníčko takovýhle. Krajinka se nám začíná trošku měnit. Ostrov Anduja. Dneska tady někde přespím. Norské moře, po levici, po pravici, skály. Dnešní stanovací místo u městečka Nos. To byl kopec. Sluníčko hřeje, doby to byl řek, že takhle daleko na polárním kruhu takovýhle vedro. Krásný to výhled. Tak tady jsem se teď krásně vykoupal. Tady takhle budu spát dneska. A je to tady, nacházím se ve městě Alta, kde se otáčím a jedu zpátky na jih. Vždycky jsem chtěl zkusit jet přes noc, tak dneska to zkusím. Bude to taková noc, protože takhle hodně na severu je jenom 2 hodiny tma. Takže jsem na to zvědavej, cítím se dobře, včera jsem odpočíval celý den, takže jdeme na to. Tak je půlnoc. Asi 25 km jedu po takovéhle polňačce, 3,5 hodiny do východu slunce.
takovýhle výhled mám furt. Půl třetí ráno. Mlha. 1 hodina před východem slunce. Je to tady 4 hodiny ráno, sluníčko nám pomalu vylejzá. Pěkná zima je. Se těším na první paprsky. A je to. Touhle velkou jízdou ukončuju Norsko. Dále na cestě je Švédsko, Finsko, Estonsko, Litva, Lotyšsko, no a domů.